Dámy a pánové, já vás vítám na svém kanále zaměřeném na krimi tématiku. Bohužel mě dostihla už taková podzimní nemoc, takže jsem trošku nakřápla. Zvuk tedy nejspíš nebude jako obvykle, ale budu se snažit, aby to bylo co nejlepší. Dnes jsem si pro vás připravila příběh Estibalis Karanza, přezdívané také jako Ice Lady. Tento zajímavý příběh se udál v Rakousku, takže vlastně kousek od nás. Než se společně pustíme do dnešního příběhu, poprosím o odběr, like a komentář, protože na všechny komentáře ráda odpovím a každý pro mě hodně znamená. Pojďme tedy na to. Estibalis Karanza zabala. Se narodila v Mexico City 6. 9. 1978 a má ještě mladšího bratra. V jejich pěti letech následovalo stěhování do Španělska, protože rodina Caranza se obávala o svoje bezpečí po tom, co byli přepadeni ve vlastním domě. Jistě každý z vás ví, že Mexiko není úplně bezpečné místo k žití, a že zde dochází často k únosům a právě přepadením. Usadili se tedy v katalánském městě Barcelona a celá rodina Estibalis měla dvoje občanství, to jak mexické, tak španělské. Její otec Armando Carranza Mendoza López v Mexiku před odstěhováním pracoval jako novinář, a ve Španělsku je známým autorem v oblasti ezoteriky, šamanismu, ale také se podrobně věnoval životu Inků, Májů a Aztéků. Už jako dítě si Estibalis vytvářela násilné fantazie, kdy chtěla ublížit svému otci, který pro ní byl despotickým tyranem. Odmaturovala s vyznamenáním a šla studovat na univerzitu v Barceloně, kde si na nátlak svého otce musela vybrat obor zaměřený na ekonomii. Když o tomto období mluví, tak říká, že jí ani bratrovi nebylo povoleno jakkoliv vyčnívat a někdy měla pocit, jako by ani neexistovala. Během studií na vysoké škole si našla partnera, se kterým jim to vydrželo pět let a došlo i ke zásnubám. Bohužel, jak to často bývá, její snoubenec ji omezoval stejně jako její otec během dětství a dospívání. V tomto vztahu se cítila pouze jako majetek a i tak s ní údajně bylo nakládáno. Když ale dokončili studia, tak partner zrušil zásnuby protože se prý necítil na vážnější závazky. Vražedné fantazie, které v sobě Estibalis uspala, se opět probudily k životu a byly nyní namířeny místo otce proti jejímu bývalému příteli. Pohrávala si s myšlenkami, že by poškodila ex auto a to konkrétně brzdové hadičky, tak, jak to viděla ve filmech. Ale ani tentokrát nepřešla od představ k činům. Vše zatím zůstalo pouze jako děsivá fantazie mladé dívky. Estibalis se rozhodla udělat za svým dosavadním životem tlustou čáru a přestěhovala se ze Španělska do Německa. Zde krátce bydlela v Mnichově, kde pracovala jako chůva u jedné rodiny známých. Neměla žádný problém se přizpůsobit a díky svému nadání na jazyky se údajně měla naučit Němčinu za tři měsíce. Potom, co ukončila pracovní poměr jako chůva, zůstala v Bavorsku a našla si práci jako zmrzlinářka v jedné malé vesnici blízko Norimberku. Během této práce se Estibalis seznámila se svým budoucím manželem Holgerem Holcem. V té době byl Holger prodejcem ledniček a aktivním členem náboženské komunity zvané Hare Krishna, což je původním názvem Mezinárodní společnost pro vědomí Krišny. Je to organizace, která byla založena v roce 1966 a její sídlo je v Mayapur, v indickém státě západní Bengálsko. Pro ty, co neví, Krishna je hinduistická forma božství a je obvykle uctíván jako osmý avatar Višny. Pro své následovníky je Krishna inkarnací Nejvyššího. Toto náboženství bývá označováno jako tzv. nové náboženské hnutí klasifikované v 70. letech 20. století. A právě díky hippies se rozšířilo po celé Evropě. Vraťme se ale k hlavní dějové lince. O 14 let starší Holger se do Estibalis zbláznil a už po pár týdnech vztahu ji požádal o ruku. S čímž ona souhlasila, i když později prohlašovala, že to byla chyba. Svadba proběhla v roce 2002 a společně s manželem se přestěhovali do Berlína. Zde se Holger narodil. Estibalis měnila často zaměstnání a nikde nevydržela dlouho. A brzy se rozplynul i její sen o dokonalém manželství, protože Holger ukázal jeho pravou tvář. Pravidelně mu Estibalis musela dávat veškeré vydělané peníze, které si v té době jako barmanka vydělala a když začala naznačovat, že podá žádost o rozvod, tak jí v její nepřítomnosti zcizil veškeré dokumenty, aby nemohla uprchnout do Španělska. Jak šel čas v jejich manželství, Holger se neštítil svoji ženu napadat už nejen slovně, ale i fyzicky. Estibalis po čase, když už jí práci za barem nevyhovovala, vzala práci opět v cukrárně. To byla totiž její práce snů. Jenže brzy to tam došlo do fáze, kdy byla šikanována svým nadřízeným. Celou situaci se rozhodla vyřešit tak, že se opět stěhovala pryč a její další destinací se stala Vídeň. Tam Estibalis mířila i se svým tyranským manželem Holgerem. On jí slíbil, že se všechno obrátí k lepšímu a rozhodl se jí podpořit v otevření vlastní cukrárny jménem Šlekéria na Oswaldgasse. Otevření cukrárny financoval z největší části právě Holger, takže netrvalo dlouho a jejich vztah opět spadl tam, kde byl v Německu. Holger Estibalis vyčítal všechno, co ho napadlo a předhazoval ji, že podnik patří hlavně jemu. Během tohoto období si Holger vybudoval lásku ke zbraním a donutil Estibalis, aby se přidala k jeho církvi Hare Krishna. Chtěl ji mít plně ve své moci. Jinže během jednoho dne v práci poznala Estibalis muže, který ji přijel seznámit s nabídkou strojů na let. Jmenoval se Manfred Hinterberger a byla to láska na první pohled. Ale skutečný vztah navázali až po dvou letech. Tehdy se konečně Estibalis rozhodla svého manžela Holgera opustit a zažádat o rozvod, což se stalo ale pro mě z nepochopitelných důvodů tito dva zůstali bydlet ve společném bytě, což vedlo k nevyhnutelné tragédii. Dne 27. 2008 se Estibalis vrátila unavená po celém dní v práci domů. Zde potkala svého ex-manžela, který byl zrovna v ráži a celý večer jí slovně napadal, jak je k ničemu. V Estibalis se najednou něco zlomilo, popadla jednu z jeho zbraní značky Beretta a když byl otočený k počítačové hře, vypálila tři rány. Tento útok Holger nečekal a nepřežil. Motivem tohoto hrůzného činu měla být skutečnost, že se Estibalis neměla kam přestěhovat z jejich malého bytu a on odmítal odejít také dlužila ex-manželovi hodně peněz za cukrárnu. Pokud by odešla, nezbylo by jí než podnik, který pro ní tolik znamenal prodat, aby mu mohla peníze vrátit. Několik dní počinu nechala Holgera prostě sedět v jeho křesle a urputně přemýšlela, co má dělat. Její první nápad byl zničit veškeré důkazy, včetně samotného Holgera pomocí ohně ale tím samozřejmě zamořila byt dýmem a vzbuzovala nechtěnou pozornost. Takže svého počínání zanechala. O pár dní později se šla do místního železářství koupit motorovou pilu a nechala si tam podrobně vysvětlit, jak ji používat. Doma tělo rozřezala a dala do plastových pytlů, které zamrazila od té doby žila dál v jejich společném bytě i s tímto tajemstvím. Všem, kdo projevili zájem o Holgera, vysvětlila, že se rozhodl studovat církev Hare Krišny přímo v její domovské Indii. Díky tomu ho po celou dobu nikdo neohlásil jako pohřešovanou osobu, protože se to všem zdálo věrohodné. Jenže na podzim v roku 2008 přišel příkaz, aby se Estibalis vystěhovala z bytu a tak musela řešit, jak naložit s Holgerem. Při odstraňování pytlu z mrazáku se jí ale stala taková věc, že zůstala část, přesněji hlava, přimrzlá v mrazáku ke stěně. A tehdy se rozhodla jednoduše zabetonovat veškeré igelitové pytle přímo v mrazáku. Když byla s prací hotová, nechala mrazák odvést dvěma kamarády do sklepa její cukrárny. Ti samozřejmě neměli nejmenší tušení, co se v něm nalézalo. Po smrti ex-manžela mohla konečně Estibalis navázat vážný vztah s Manfredem, o kterém jsem se zmiňovala. Také se k němu hned nastěhovala a i on investoval peníze do jejího podniku Šlekéria měla ale problém je potom milenci splácet. Jejich společné souznění netrvalo dlouho, protože se brzy provalila nevěra ze strany Manfreda, který měl v mobilu fotky nahých milenek. Estibalis je okolím popisována jako submisivní žena, která by pro své partnery udělala všechno, co jim na očích viděla. A pro Manfreda toho opravdu nebylo málo, protože ji donutil například i přes její pochybnosti četným plastickým a kosmetickým úpravám, jako bylo zmenšení nosu, facelifty a zvětšení rtů, které mu přišly příliš tenké a málo sexy. Takže jeho nevěra pro ní musela být opravdu zdrcující. Jediné, co ona chtěla na oplátku, byly děti. Po kterých toužila a věděla, že má nejvyšší čas založit rodinu. Opakovaně se snažila Manfreda přesvědčit, aby změnil názor, ale jelikož měl děti z prvního manželství odrostlé, žádné další nechtěl. Jediné, co si přál, bylo užívat si života vedle hezké mladší ženy bez dalších závazků. Nakonec se Estibalis rozhodla, že se milence zbaví stejně jako svého exmanžela. Sama situaci popsala, cituji, je to jako mít přes hlavu igelitový sáček. Musíš se dostat ven. Konec citace. Tentokrát se ale rozhodla nepodcenit přípravu, protože se chtěla poučit z chyb, které udělala na poprvé. Aby měla jistotu, že vše klapne na první dobrou, absolvovala dokonce trénink na střelnici a nechala se naučit, jak správně připravit kvalitní beton. Následně obložila podlahu i stěny igelitem, aby mohl být později odstraněn a tím i veškeré forenzní důkazy. Svůj brutální čin nakonec zopakovala z 21. listopadu na 22. listopadu 2010. Po společně stráveném výletu se oba vrátili večer domů a Estibali spočkala, dokud její milenec neusnul a ve spánku ho čtyřikrát střelila z blízkosti do hlavy. Poté zopakovala stejný postup jako u Holgera. Nechala ho den ležet v bytě a pak využila motorovou pilu. Jednotlivé části těla zabetonovala ke svému ex-manželovi ve sklepě své cukrárny a to opět do mrazáku a velkých nádob na uchovávání zmrzliny. Tentokrát ale zmizení Manfreda nezůstalo bez odezvy, protože na rozdíl od jejího exmanžela měl rodinu a přátele, kteří ho postrádali. Estibalis tedy, aby ze sebe se třásla podezření, hrála vyděšenou a zhrzenou přítelkyni, která se o svého přítele bojí. Rodině Manfreda oznámila, že ji opustil, a tvrdila, že odjel na čas do Tajska, aby si srovnal myšlenky. Sice nechápu, ale jeho okolí to opět uvěřilo a ona se postupně uklidnila a vrátila k normálnímu životu, jako by nic. Prosinci 2010 sehnala tehdy 32letá Estibalis hned do dalšího vztahu s Ronaldem R, se kterým se jí konečně podařilo otěhotnět. Její štěstí ale nemělo trvat dlouho. Cukrárna se nacházela ve stejné budově jako dalších X obchodů. Sklepy byly společné a jelikož jeden z nájemníků Vedlejšího kadeřnictví musel řešit problém s prasklým potrubím. 6.6.2011 se prováděly plánované opravy. Jenže sklep číslo 6 byl i přes výzvy uzamčen vysacím zámkem a proto musel být nakonec otevřen násilím. Tento sklep snad neměl nikomu přímo patřit a byl to sklad. Protože se tyto prostory za druhé světové války používaly jako bunkr. Po otevření byly nalezeny zbraně, celkem tři mrazáky, květináče a jakási korita naplněná betonem. Navíc všude okolo někdo rozvěsil voné stromečky a poházel kočkolit. Nejspíše kvůli pohlcení hnilobného zápachu. Instalatéři nelenili a i hned šli zavolat policii, protože při otevření jednoho z mrazáků byla vidět noha a paže. Ten den, kdy došlo k děsivému objevu, šel jeden z podnájemníků z bytu nad obchody za Estibalis a líčil jí, co se dělo v její nepřítomnosti. Při výslechu policii později řekl, že Estibalis se najednou stala velmi nervózní, roztěkanou a po jeho odchodu svůj obchod i hned uzavřela a vylepila cedulku dočasně uzavřeno. Estibalis se skutečně zaleklo, protože do této chvíle netušila, co se ve sklepení dělo a tak rychle uprchla z práce. Vybrala svůj účet, schránku na cenosti, a nechala si od přítele donést kladní knížku a pas. Potom měla namířeno na letiště taxíkem. Zarezervovala si letenku do Paříže, ale před nástupem dostala panický strach, že o ní policie ví a že ji zatkne před nástupem na spoj. V té době se po ní již aktivně pátralo a opravdu policie hlídkovala i na letišti, odkud chtěla odletět. Taxíkem se tedy vydala na 300 mil dlouhou cestu do Itálie. Zde se jí dařilo vyhýbat policii i díky tomu, že se například přihlásila do penzionu pod falešným jménem a hned následující ráno se zase odlásila. Později se vydala do města Udyné, což je město, které se nachází mezi Jižními Alpami a Jaderským mořem, a to pouhých 20 kilometrů od slovinských hranic. Zde si ji pod svá křídla vzal místní pouliční umělec, který viděl plakat krásnou ženu v kavárně a rozhodl se jí pomoci na pár dnů, než se dá do pořádku. Estibalis se o něj začala údajně ve vší počestnosti starat, takže zůstala do doby, než ji umělec poznal z fotky v novinách. Tehdy se prý vyděsil a šel ji nahlásit na policii. Ona při zatýkání nekladla žádný odpor a zatčení proběhlo 7.30 ráno dne 10. 6. 2011. Při následných výsleších přiznala, že usmrtila jak svého ex-manžela v roce 2008, tak partnera v roce 2010. O případ se velice zajímala média a to hlavně ve Španělsku, kde vyrůstala, a v Rakousku, kde se případ udál. Novináři spekulovali o tom, jak je možné, že tak drobounká a malá žena dokázala spáchat takový zločin, včetně odklizení těl. I přestože je hodně lidí přesvědčeno, že měla komplice, tak pokud to tak skutečně je, nikdo nebyl identifikován a Estibalis nikoho nikdy neudala. Dne 24.6. byla Estibalis nakonec navrácena do Rakouska a byla okamžitě zadržena. Následně v lednu roku 2012 porodila svého syna, jehož jméno se v médiích neuvádí. To si krátce po porodu vyžádal do své péče jeho biologický otec, Estibalisin poslední partner Ronald. Soud ale rozhodl, že bude vhodnější, pokud bude vyrůstat u rodičů Estibalis ve Španělsku. Každopádně Ronald stále Estibalis miloval, a proto proběhla i svatba ve výslechové místnosti Vídeňské věznice. Jelikož se zde jednalo o velice brutální zločin, tak byla Estibalis podrobena detailnímu psychiatrickému vyšetření, které dospělo k závěru, že je zvlášť nebezpečná a při činech byla i příčetná. Byla jí také diagnostikována porucha osobnosti a psychiatr vyjádřil obavu, že pokud by byla propuštěna, je velká pravděpodobnost, že se podobného činu opět dopustí. Jakmile totiž není vztah podle jejich představ, na rozdíl od běžných lidí, nedokáže ukončit vztah jiným než tímto děsivým způsobem. Estibalis si hlavně v hlavě vysněla, že je překrásnou princeznou, která musí být hýčkána a milována svým princem. Přes zjištěnou příčetnost u obou vražd bylo doporučeno přijetí do Ústavu pro zločince. Dne 5. září 2012 Vídeňské státní zastupitelství obvinilo Estibalis z dvojnásobné vraždy a bylo požádáno o její umístění do ústavu. V obžalobě byla popsána jako abnormálně chladnokrevná a ani po svém dopadení neprojevila lítost nad svými zločiny. Začátek procesu byl naplánován na 19. listopadu a původně měl trvat tři dny. Slyšení ale bylo později prodlouženo na čtyři dny soudu. Estibalis byla postavena před soud, ale získala velice zkušené obhájce. Těmi byli Werner Tománek a Rudolf Mayer. Ten jako taková perlička obhajoval jednoho velice známého únosce a násilníka z Rakouska. Chvilka napětí a nebyl to nikdo jiný než Josef Fritzl. Ten se zviditelnil, když se podařilo osvobodit jeho vlastní dceru a jejich společné děti ze sklepa, kde je držel proti jejich vůli. První den soudu se Estibalis ke všem obviněním plně doznala, a své jednání popsala jako nechutné. Po vraždách se cítila mizerně, ale nedokázala se sprovodit ze světa. Nedostatek výčitek svědomí a nedostatek empatie zdůvodňovala užívání mléků, které jí tlumily. Doslova řekla. Kdybych se rozbrečela, stejně by jste řekli, že je to divadlo. Je to nechutné, co jsem udělala. Snažím se dát dohromady, a uznat vinu. Konec citace. 22. listopadu 2012 byla shledána Estibali s vinou a odsouzena k doživotnímu vězení za dvojnásobnou vraždu. Byl také doporučen její pobyt ve specializovaném vězení pro duševně nemocné zločince. Ona i její právní zástupci se odvolali ale rozsudek byl 20. března 2013 potvrzen vrchním zemským soudem ve Vídni a nabyl tak právní moci. Krátce po nástupu do vězení přinesla média zprávu o jejím každodenním životě ve věznici Švarcau. Pro bulvární tisk zbuzovala zvláštní fascinaci svými výroky a svými eskapádami. Rakouský tisk vykopával téměř každý týden nové skandály Španělky, díky čemuž se stala nejslavnější vražetkyní v německy mluvících zemích. Estibalis ze sebe udělala značku. Dokázala se předvádět a využila svého stupně popularity v Rakousku k vydělávání peněz na svém příběhu. V listopadu roku 2014 vydala své paměti – ty jí pomohla sepsat novinářka Martina Previne. V této knize, která se nazývá v originále Meine zwei Leben, tedy Moje dva životy, ona výslovně popisuje svůj život od dětství v Mexiku k jejímu životu ve vězení. Za rok se prodalo přes 10 tisíc výtisků, ale setkala se i s kritikou. Například její manžel, koncem roku 2015 kritizoval, že se s mrtvými nemá dělat žádný obchod. Každopádně alespoň kousek citů sobě mít muselo, protože výtěžek z prodeje šel na účet jejímu synovi, aby bez rodičů nestrádal. Jak už to tak bývá, média postupně ztratila zájem o tento příběh a o Estibalis bylo opět slyšet až v srpnu roku 2016. Tehdy vyšlo najevo, že byla přestěhována z dolnorakouské ženské věznice v Švarcau do hornorakouského městečka Aston. Jedná se doposud o jedinou ženskou vězenkyni, která se tam dostala. Na tomto místě je 91 odsouzených mužů, 45 sester, 18 terapeutů a 8 strážných, kteří s odsouzenými pracují. Jedná se o volnější režim, než je tomu v běžném vězení, protože si zde například mohou uvařit nebo chodit do společenské místnosti na televizi, či mají zde i různé podpůrné programy. Když média psala o Estibalis, měly uniknout fámy že je příliš nebezpečná pro své spoluvězenkyně. Nic z toho nebylo ale potvrzeno, takže se jedná o pouhé dohady. Přeložení došlo až na začátku listopadu 2017. Z jiného zdroje jsem se dočetla, že v únoru 2017 byly dvě vězenkyně ve Švarcau odsouzeny na 6 a 8 měsíců Kvůli nebezpečnému vyhrožování právě Estibalis. Takže to vypadá, že obětí byla ona a média si skutečnost překrášlila. Ale kdo ví, jak to bylo doopravdy. Možná to byl od začátku její plán, jak se dostat na místo s volnějším režimem a muži. V září roku 2014 vyšla nová kniha o Estibalis v životě se jménem Celé Fircín od autora Bernharda Zalamona, který s ní vedl více než 100 rozhovorů z vězení. Následně se provalil její vztah se spoluvězněm Martinem a došlo k rozchodu s manželem a otcem společného syna. Když se vztah stal známým, Estibalis nový přítel byl převezen do jiného vězení pro psychicky nemocné vězně. Předtím se však stihli zasnoubit. V srpnu roku 2018 se Estibalis a její manžel Ronald po šesti a půl letech manželství rozvedli a v červenci 2019 vyšlo najevo, že se Estibalis a její přítel z kliniky též rozešli. Já vám děkuji za pozornost a poprosím o komentář. Byla dle vás Estibalis jen oběť? která se nepřiměřeně bránila nebo si hodně příběhů přikrášlila, aby jí okolí litovalo. Přeji vám krásný týden a těším se za zbrzy naslyšenou. Vaše Královna Zločinu